Miloš Hubáček, Titanic Část desátá O půlnoci se vyměnily hlídky ve vraním hnízdě. Nahoru vyšplhali Hox s Evansem a Lee s Fleetem sešli dolů do svých kabin na palubě C. Jejich nedávná představa o několika hodinách klidného odpočinku se už nesplnila. Za pár minut byli povoláni na člunovou palubu, kde bylo u záchranných člůmů třeba každého námořníka. Přestože loď stála nehybně na hladině, vystřídali se, jak řád určoval, i kormidelníci. V telegrafické místnosti přišel mladší radista Bright vystřídat Philipse. Bright měl sice nastoupit až za dvě hodiny, ale už předtím se oba muži dohodli, že vzhledem ke spoustě práce s přijímáním a odesíláním cestujících kterou Filip v posledních hodinách absolvoval, Bright převezme aparaturu už ve 12 hodin. Philips svého kolegu, který do té doby tvrdě spál, informoval, že Titanic musel do něčeho narazit, když zastavil uprostřed oceánu. Nic přesnějšího v tuto chvíli ještě nevěděl, protože podle neobvyklé aktivity na člunové palubě bylo zřejmé, že se musí dít něco mimořádného, Philips u aparatury zůstal i po příchodu Braida. Poté, co Thomas Andrews vzdělil kapitánu Smithovi šokující zprávu, jakmile se po zaplavení pěti předních komor přijít ponoří, že se začne voda přelévat i do dalších komor a nelze tomu zavránit, Musel 62-letý kapitán učinit nejtěžší a nejtragič, nejtragičtější rozhodnutí ve svém životě. Přikázat, aby byly zahájeny přípravy k opuštění lodi, které hlavní konstrukce, konstruktor dával hodinu, možná hodinu a půl života. Ve 12 hodin 5 minut, 25 minut postřetu s Ledovou horou, kapitán Smith nařídil vrchnímu důstojníku Wildovi, připravit ke špustění záchané čluny a prvnímu důstojníku Mardokovi schromáždit cestující. Sám odešel do kabiny radiotelegrafistu. Bright s Philipsem se stále ještě dohadovali, co mohlo způsobit zastavení strojů, když se kapitán objevil ve dveřích kabiny. Narazili jsme na ledovec, pravil. Nechávám zjišťovat rozsah poškození. Bude ale lepší, když budete připraveni vyslat žádost o pomoc. Nevysílejte ji ale, dokud vám neřeknu. Obrátil se a spěchal zpátky na můstek. Oba telegrafisté pohlíželi jeden na druhého nevěřícíma očima. Nepotopitelný Titanic ve vážném nebezpečí? Ještě před několika hodinami Philips sděloval svému kolegovi na misu Race. jaká je to skvělá loď. Představa, že Titanic může být ohrožen, se oba mladým mužům zdála být absurdní na to, aby jim mohli uvěřit. Kapitánova bledá tvář však napovídala víc než jeho stručné oznámení a na oba telegrafisty dolehla náhlá seň. Aby zakryli narůstající nervozitu, začali o celé záležitosti žertovat ale jejich smích neměl dlouhého trvání. Zvenku slyšeli stále jasněji zmatené hlasy a zvuky rychlých kroků mnoha lidí popíhajících po člunové palubě. Pod můstkem se ozvala bocmanova píšťalka, svolávající námořníky na šunovou palubu k záchranným šunům. Přicházeli po dvou, po třech a na palubě je přivítal ohromující hřmot a sykot páry unikající třemi předními komíny, jak pravil Laik toler. Byl to lomos, který by přehlušil rachot tisíce lokomotiv přejízdějících po mostě. Domluvit se vůbec nebylo možno a důstojníci se dorozumívali s námořníky posunky a máváním rukama. Přicházející muži nejevili žádný spěch. Většina z nich zřejmě ještě vůbec netušila, v jak kritické situaci se obrovitý parník nachází. Jak již bylo řečeno, Titanic nesl 20 záchranných člunů. Z toho 14 velkých, dřevěných, dva takzvané pohotovostní dřevěné kutry a čtyři skládací čluny. Skládací se nazývaly proto, že po obvodu jejich plochého dna byla složena plátěná bočnice, která se zvedala a upevňovala dřevěnými spěrami. Nebylo by, nebyly by práštěné boky zvednuty, mohl člun fungovat jen jako vor. Tyto čluny byly běžně známé jako Engelhardy, podle jména dánského námořního kapitána, který je vymyslel a skonstruoval. Velké čluny a kutry byly umístěny na obou stranách člunové paluby. Na pravé straně byly označeny lichými čísly od jedničky do patnáctky a na levé sudými od dvojky do šestnáctky. Na každé straně jich bylo osm, číslovaných postupně od přídě k zádi, čísla a jedna a dvě měly kutry. Skládací čluny byly označeny A, B, C a D, čluny A a B byly uloženy po stranách člunové paluby a B a C na krátké plošině zvořené stropem důstojnických kabin. Po spuštění kutru 1 a 2 měly být na stejných člunových jeřábek spuštěny skládací čluny. Každý velký dřevěný člun byl pro 65 osob, kutr pro 40 a skládací člun pro 47 osob. Tedy všechny čluny dohromady mohly pojmout 1178 osob a onu tragickou noc, bylo na palubě Titaniku 2201 lidí. Pravděpodobně žádný z cestujících a jen málo kdo z si tuto skutečnost během pěti dnů plavby uvědomil. A pokud ano, asi ho nevzrušila. Všichni se přeci shodli na tom, že Titanic je absolutně bezpečný. Třeba říct, že tato nevědomost nakonec měla, Což je jedním z mnoha neskutečných momentů, provázejících tuto děsivou tragédii, pozitivní výstam. Význam. Kdyby masa cestujících, schromažujících se na člunové palubě, včas pochopila, že pro několik set z nich není v záchranných člunech místa, mohla panika a hysterie zcela ochromit a znemožnit organizaci záchranných prací. Naštěstí cestující jen postávali na palubě, sice znepokojeni, ale bez znatelnějšího zrušení se ukázněně podřizovali pokynům důstojníků. Práce členů posádky z čluny zpočátku vázela. Jednak přicházeli na člunovou palubu pomalu, ale co bylo horšího? Naplno se projevil nedostatek výcviku v zacházení se záchrannými čluny. Každý námořník byl přidělen k určitému člunu a tištěné seznamy byly rozmístěny na řadě míst na lodi. Ukázalo se však, že mnoho námořníků se s nimi vůbec neseznámilo. A teď nevěděli, ke kterému člunu mají jít. Až po velikém úsilí se důstojníkům podařilo do tohoto zmatku vnést jaký z taký Zatímco část mužů sundavala z člunu ochranné plátěné potahy, ostatní přinášeli výstroj, která nebyla v člunech trvale uložena, jako lampy, kompasy, plechovky se suchary, další uvolňovali zabezpečovací držáky, závěsná lana kladek a klikami spouštěli závěsná lana jeřábů i z čluny. Příprava člunů ke spuštění na levé straně paluby řídil druhý důstojník Toler. na pravé straně první důstojník Mardok. Ani ne deset minut po první návštěvě se kapitán Smith znovu objevil ve dveřích telegrafické kabiny. Vyšlete žádost o pomoc, pravil úsečně a podal Filipsovi papír s údají o pozici lodí. Telegrafista se jej optal, máli užít obvyklého mezinárodního tísňového signálu. Ano, okamžitě, odpověděl kapitán a opustil kabinu. Filip si nasadil sluchátka a ve 12 hodin 15 minut se do černé noci nad studenými vodami severního Atlantiku rozletěla série morzových znaků uváděná signálem CQD, tedy nouzový znak, který vyměnil známější SOS a poté následoval volací znak Titaniku MGI a pozice. Šestkrát za sebou vyťukal Philips toto volání. Bylo zachyceno několika loďmi a stanicí na Missu Race. Zatímco na člunové palubě námořníci připravovali záchranné čluny a v radiotelegrafické kabině Jack Phillips vysílal první volání o pomoc, v podpalubí Botsman obíhal kajuty námořníků a vyháněl z lůžek opozdilce, kteří dosud nevstali. Stejně tak vtrhl i do ložnice topičů, odpovyčívajících po odpracované směně. Neboť i oni měli podle zlatního řádu pomoct při spouštění a obsluze záchranných šluhů. Vrchním stevardům všech tříd byl předán rozkaz kapitána postarat se o to, aby se cestující dobře oblékli, vzali si záchranné vesty a opustili kabiny a provést to tak, aby nevznikl nežádoucí poplach a panika. Poté, co tento rozkaz z obdržel, vrchní stevard druhé třídy John Hardy, Osobně obešel více než 20 kabin a všude opakoval stejnou výzvu. Všichni okamžitě na palubu se záchrannými vestami. V prostorách první třídy stevardí postupovali vzhledem k postavení privilegovaných cestujících ohledu plněji. Na rozdíl od druhé třídy měl každý z nich na starosti jen několik málo kabin. Mohli proto i za této dramatické situace zachovat povinnou úctu a věnovat potřebný čas i těm ze svých zíčkaných svěřenců, kteří nebyli ochotni dát se snadno přesvědčit. 31-letá <kly> zkušenost pomohla stevardovi Alfredu Crawfordovi nakonec přimět stařečky vzpůrného Alberta Stuarta, stařecky vzpůrného Alberta Stuarta, aby si oblékl vestu, stejně tak v kabině číslo 89 na palubě C, Stewart Andrew Cunningham pomáhal dovesti skeptickému 60-letému novináři Williamu T. Steedovi, který nepřestával bručet, že je to přece všechno nesmysl. V kabině číslo 84 na palubě B Stewart Echis musel dvakrát upravovat záchranou vestu pro multimilionáře Benjamina Kugenheima, než jej vypravil na palubu. Méně úspěšný už byl Echis, Kalubě číslo, v kabině číslo 78 na palubě C, kde mu dvojice cestujících první třídy odmítla otevřít dveře přes veškeré jeho vysvětlování a klepání. Po několika minutách marného přesvědčování odešel k vedlejší kabině. Některé cestujících nebylo třeba vyvízet. Sami již zjistili, co se děje. V kabině na palubě A manželka San Franciského bankéře Washington Dodge se ležela na lůžku a čekala, až se její manžel, který se šel podívat, co se děje, vrátí. Když přišel, pravil naléhavým hlasem. Ruth, nehoda, je poněkud vážnější. Bude lepší, když okamžitě odejdeš na palubu. O dvě paluby níž v jiné kabině první třídy ex-manželka Lisiena P. Smise také čekala, s jakými novinkami se vrátí její manžel. Když dlouho nešla, usnula. Probudili světlo a Lysien Smith, snažící se zakryt znepokojení, jí s úsměvem a s předstíraným klidem informoval. Jsme na severu a tak jsme narazili na ledovec. Nezdá se, že by to bylo zlé, ale příjezd do New Yorku se o den zdrží. Pro všechny případy nařídil kapitán, aby se všechny ženy odebrali na palubu. Paní Smysová se začala velmi pomalu a pečlivě oblékat. Manželí upozornil, že venku je velmi chladno, proto si vybrala teplé vlněné šaty, obula vysoké boty, navlékla dva kabáty s pletenou kapucí. Když vycházeli z kabiny, vzpomněla si na klenoty. Už trochu netrpělivý, Lucien, Lucien Smith pravil, že snad bude moudřejší nestrácet čas. Proto si vybrala ze zásuvky nočního čtolku jen dva oblíbené prsteny a pak již oba stoupali po schodišti na člunovou palubu. Manželka velkého amerického nakladatele Henryho Sleepera Harpra měla přes výzvy stevarda za to, že její manžel, který se necítí dobře, by měl raději zůstat v pohodlné posteli. Rozhodla se dojít za doktorem Oulaglinem se žádostí, aby ji podpořil. Můj manžel trvá na tom, že půjde na palubu, ale já s tím nesouhlasím. Chci, abyste s ním promluvil, naléhala na doktora. Starý lékař, který sám ještě nevěděl, jak je situace Titaniku zlá, se odebral do prostorné kabiny Harprových a snažil se přimět nakladatele, aby se odstrojil a vrátil do postele. Řekl, že si je jist, že se nepřihodilo nic vážného. Hromé člověče, rozčil se nakladatel, tahle loď narazila na led. Jak můžete tvrdit, že se nestalo nic vážného? Dohady ještě chvíli pokračovali a pak se dal Harp přimět k tomu, že přislíbil počkat s odchodem do doby, než doktor zjistí, co se skutečně stalo. Lékař byl za pár minut zpět. Řekli mi, že v zatopené nákladové komoře plavou zavazadla. Bude lepší, když opravdu půjdete na palubu. Asi ve stejné době potkal na palubě A. Thomas Andrews Stevardku Annie Robinsonovou. Tato žena nebyla na moři žádným nováčkem. Na osobních parnicích na atlantských linkách sloužila řadu roků a již jednou zažila srážku s Ledovcem, když pracovala na parníku Lake Champlain. Před chvílí byla u sálu promíčové míčové hry, kde viděla, jak voda stoupá a zaplavuje schodiště vedoucí na palubu E. Žádala proto lodního konstruktéra o radu, co má dělat. Řekněte cestujícím, aby se teple oblékli, dohlédněte, jestli mají všichni záchranné vesty a pošlete je na člunovou palubu, odpověděl. Uplynulo 15 minut. Andrews znovu přišel na palubu A a opět zahledl stevartku. Odemkněte všechny prázdné kabiny, vezměte odtud záchranné vesty a přebytečné deky a rozdělte je, nařídili. Stalo se. Cestující se odebrali na čunovou palubu a když se stevartka vracela pro další záchranné vesty, potkala Andrew po třetí. Otázal se, zda všechny ženy opustily kabiny. Odpověděla, myslím, že ano, ale ještě se podívám. Ano, obejděte to, pravil Andrews a dodal. Neříkal jsem vám, abyste si také vzala vestu? A vůbec máte nějakou? Robinsonová jej ujistila, že má, ale že jí zatím nepřipadá vhodné, aby se v ní sama ukazovala. Na to nehleďte, odpověděl Andrews. Jestli si vážíte svého života, oblékněte si gabát a záchanou vestu a procházejte se po palubě, ať vás všichni cestující vidí. Daleko později stevartka Robinsonová napsala. Potom odešel. A to bylo naposled, co jsem viděla tohoto muže, kterého považuji za skutečného hrdinu a člověka, na kterého může být jeho země hrdá. V jiné části lodi došlo ke kuriozní situaci. Pro poruchu zámku se nedali otevřít dveře jedné z kabin sedí třídy, a tak cestující ze sousedních kabin je nakonec vylomili. V tu chvíli se objevil Stewart a zděšen tím, co viděl, hrozil všem zúčastněným, že po přistání v New Yorku půjdou do vězení, protože způsobili škodu na majetku lodní společnosti. Nebylo lepšího důkazu o tom, že ani někteří členové posádky v tuto, ješ tuto dobu ještě vůbec netušili, jak je situace vážná a že o osudu Titaniku. Je již neodvratně rozhodnuto. Ve třetí třídě byla situace komplikovanější než v prvních dvou privilegovaných třídách. Muži byli ubytováni na přídi, ženy na zádi lodi. V průběhu předchozích příjemných a veselých dnů plavby příslušníci obou pohlaví navázali řadu živých styků, uzavřeli mnoha přátelství a teď, když pochopili, že se děje něco vážného, spěchali muži nazáď aby nabídli ženám pomoc a ochranu. Široká hlavní chodba na palubě E, spojující pří se zádní a nazývaná Scotland Road, se brzy zaplnila procesím mužů. Někteří nesli i svá skromná zavazadla, tedy veškerý majetek. Mezi nimi se beznadějně ztrácel lodní překladatel pan Miller, který přes veškerou snahu nebyl stop podávat vysvětlení a uspokojivě odpovídat v několika jazycích na nespočet dotazů, hrnoucí se ze všech stran. Až kolem půl jedné se podařilo situaci jakž tak zvládnout. V tu dobu se cestující každé třídy pověčně zhoufovali na svých palubách. První třída uprostřed lodi, druhá v její druhé polovině a třetí třída buď na mezinástavbové palubě u přídě, nebo v prostorách až na samé zádi. Tam, sice trochu zmateni, ale stále zatím bez známek většího zrušení očekávali další pokyny a víc než napětí převládala zvědavost. V této fázi nikdo ze zasvěcených dosud cestujícím neoznámil, že se loď potápí. Mnoho z nich by tomu pravděpodobně ani neuvěřilo. Stále ještě měli pod nohami pevné paluby, Svítila světla a systém vodotěsných komor Titaniku přece zaručoval naprostou bezpečnost, alespoň o tom byli přesvědčeni na slovo vzatými odborníky. Bylo sice už známo, že došlo ke srážce Sledovou horou, ale vzhledem k tomu, že náraz většina cestujících prakticky ani nezaznamenala, nebyla kolize považována za fatální. Kapitánovo rozhodnutí týkající se cestujících, včetně oblečení záchranných vest a odchodu na člunovou palubu, stejně jako příprava záchranných člunů ke spuštění, byly pokládány za preventivní opatření odpovědného velitele lodi. Při londýnském vyšetřování generální prokurátor Sir, Sir Rufus Isaacs Obhajoval správnost postupu kapitána Smise a ostatních, kteří od počátku věděli, že situace je kritická a mlčeli o tom slovy. Kdyby cestující byli informováni o vážném nebezpečí v době, kdy to zjistil, zjistili kapitán Thomas Andrews a vrchní strojník, mohlo na místo organizovaného řízení odchodu žen a dětí, velmi snadno dojít k útoku na čluny a k panice s katastrofálními následky. Já jsem přesvědčen, že žádný z čestujících, ať už věděl sebe míň o nebezpečích číhajících na moři, když byl obeznámen s tím, že jeho loď se střetla s ledovcem, že byl dán rozkaz k odkrytí a spuštěný člunů a že ženy a děti mají nastoupit jako první, si nemohl neuvědomit, že stav věcí na palubě této lodi je přinejmenším velmi vážný. I Thomas Andrews, člověk, o jeho čestnosti a charakteru nikdy nebylo pochyb, zpočátku velmi pečlivě vážil, co komu řekne. Viděli jsme, že nic neskrýval se zkušenou stevartkou Annie Robinsonovou. Stejně tak, když hned po inspekci podpalobí potkal další stevartku první třídy Mary Sloanovou, a ta se při pohledu na jeho vážnou tvář otázala, zda je nehoda vážná, odpověděl, že velmi vážná, ale současně ji požádal, aby o tom zatím pomlčela vzhledem k nebezpečí paniky. Tutež důvěru ale už Andrews, Andrews neměl v trochu lehkomyslného Stevarda Jamesa Johnsona, Proto mu řekl, že bude, všechno bude v pořádku. Mladým kanadským manželům Dixovým, se kterými se poznal jako s pravidelnými hosty v jídelně první třídy u stolu doktora O. Louglina, diplomaticky sdělil, že lotě sice dole rozervána na kusy, ale pokud zadní překážky vydrží, nepotopí se. Není proto důvod ke znepokojení, zatím ale jen doporučuje dobře se obléci a co nejdříve se odebrat na člunovou palubu. Jen Johnu B. Tyerovi, kterého si velmi vážil a naprosto mu důvěřoval, prozradil, že nedává Titaniku víc než hodinu života. Na člunové palubě pomáhal čtvrtý důstojník Boxhall stahovat plachty se záchaných člunů, když jej někdo upozornil na světlo myhotající se na obzoru asi jeden dílec vlevo před přídí Titaniku. Okamžitě se odebral na mostek a tam zjistil, že kapitán již o vzdáleném světle, nepochybně označujícím přítomnost neznámé lodi, ví. Hned na to kapitán Boxholovi řekl, že pozice Titaniku byla naposledy zaměřena dlouhým pa druhým palubním důstojníkem Lightollerem podle hvězd v 7 hodin 30 minut večer, a telegrafisté dostali k odvysílání pouze hrubý odhad současné pozice lodi. Přikázal mu, aby pozici lodi stanovil přesně a předal ji do radiotelegrafické kabiny. Vauxhall odešel do mapovny a protože se domníval, že od 7.30 lot plula rychlostí zhruba 22 uzlů v neměném kurzu 289 stupňů, byl s výpočtem rychle hotov. Spočítal, že v 11 hodin 46 minut se Titanic musel zastavit v pozici 41 stupňů 46 minut severní šířky a 50 stupňů 14 minut západní délky. Tento údaj napsal tuškou na lístek a šel do radiotelegrafické kabiny. Unikající pára stále ještě hlomozila takovým způsobem, že nebylo slyšet vlastního slova. Proto s Philipsem, který seděl u aparatury se sluchátky na uších, nemluvil, pouze položil lístek na jeho pracovní stůl a vrátil se na můstek. Bylo asi 25 minut po půlnoci. Již první volání Titaniku o pomoc, vysílané na kapitánu v rozkaz před deseti minutami, kdy západní délka byla ještě udávána údajem 50 stupňů 24 minuty, zachytila stanice na misu Reis a prakticky současně i německý parník Frankfurt společnosti Norddeutscher Lloyd. Ten v 0018 stručně odpověděl OK, zůstaňte na příjmu. Svoji pozici však neudal. Signály Titaniku uslyšel i francouzský parník La Provence a po něm parník Mont Temple společnosti Canadian Pacific, který též mířil na západ. Ale aby se vyhnul ledu, zvolil trasu poněkud jižněji než Titanic. Radista mám Templu okamžitě informoval svého kapitána a odvysílal Titaniku svoji vlastní pozici, jeho slabou vysílačku však Titanic vůbec neslyšel. 18 minut po půlnoci zachytila volání Titaniku i japonská loď i a v 0025 parník Karpátia. To už začínal Philips vysílat opravenou pozici kterou opět zaznamenala radiostanice na misu Race. Titanic žádal okamžitou pomoc s tím, že narazil na ledovou horu a potápí se. Současně Filip vzděloval, že prohluk unikající páry sám neslyší téměř nic. Miss Race se s ním snažil spojit, ale nedostal odpověď. V 0026 se znovu ozval Frankfurt, který byl v tu chvíli vzdálen 150 mil. Filip se je ptá, ptal, plujete nám na pomoc? Frankfurt odpověděl dotazem, co je s vámi? Na to Filip žádal radistu německé lodi. Prosím, řekni svému kapitánovi, ať nám přijde na pomoc. Najeli jsme na, loď, na let, potápíme se. Ozvalo se OK, řeknu. Asi 40 minut po půlnoci zachytil vysílání Titaniku ruský parník Birma. A ve stejnou dobu radista parníku Virginien společnosti Ellen Line uslyšel Miss Race. Titanic narazil na led, žádá okamžitou pomoc a následovali poziční údaje. Radista vyběhl na můstek a hlásil šokující zvěst strážnímu důstojníkovi. Proto byla tak neuvěřitelná, že si v první chvíli pomyslel, že si z něj mladý radista dělá blázny. Chytil jej proto za ramena a dost nešetrně jej strkal z můstku. Temperamentní mladík, když při tomto vyprovázení míl dveře mapovny, vší silou do nich kopl. Strážní důstojník stuhl a ve vteřině pochopil, že nejde o nejapný žert. Zpráva musela být pravdivá. Nikdo na lodi by se totiž tímto způsobem neodvážil bezdůvodně vyrušit kapitána, který se právě mapovně zdržoval. 11. dubna, ve stejný den, kdy Titanic opustil Queenstown a vydal se na oceán, vyplula z New Yorku Karpátia, parník o 13 600 brutoregistrovaných tun, patřící rejdařství Cunard. Karpátia, plující východním kurzem, mířila k Gibraltaru do středomorských přístavů Janov, Neapol, Terst a Fiume – je to dnešní rieka. Na palubě na 120 cestujících první třídy a 50 cestujících druhé třídy. Převážně amerických turistů jedoucích za středomořským sluncem. Dále vezla 565 cestujících třetí třídy, většinou příslušníků příslušníků středomořských národů, kteří emigrovali do spojených států a nyní se vraceli navštívit starou vlast. Karpatia měla značnou ubytovací kapacitu a téměř polovina jejich kabin zůstala při této plavbě neobsazena. Naštěstí, jak se zakrátko ukázalo. V neděli odpoledne většina cestujících využívala krásného a teplého počasí k pohybu a k pobytu na palubách, až ve večerních hodinách, kdy se pulce ochladilo, vyhledali, obdobně jako na Titaniku, příjemnější prostředí salonu jídele na kabin. Lodi velel kapitán Artun Rostron. Na mořích se plavil 27 let, z toho 17 let ve službách Kunardova rejdarství. Měl kvalifikaci Extra Master, ale samostatně velel teprve dva roky a Karpáty ji převzal před necelými třemi měsíci. Krátce po desáté hodině večerní přišel Rostron na, na Můstek. Druhý důstojník James Bissett, který měl strážní službu, mu podal hlášení o posledních informacích které Karpatia obdržela o výskotu ledu. Bylo mezi nimi i varování vysílané parníkem Mesaba, totéž, které přijal v 9 hodin 40 minut Titanic, ale nikdy nebylo doručeno na můstek. Rostron z nepokojící zprávu nebral na lehkou váhu. Zavolal na můstek radiotelegrafistu Herolda Thomase, Gotema, a tázal se jej, které lodi měl na příjmu. Gotem jmenoval jako první Titanic. Předpokládám, že Titanic budou se zpomalit nebo plout jižněji než je obvyklá trasa. Dorazí do New Yorku se pozděním. Při panenské plavbě je to nehorázná smůla. Poznamenal Rostron a zeptal se Kotama, zda jsou poblíž ještě nějaké lodi. Radiostanice Karpatie měla za normálních podmínek dosah jenom 130 mil pouze za zcela výjimečně příznivých okolností něco přes 200 mil. Telegrafista odpověděl, že odpoledne si šel Mesabu, Baltik a Karonii a později ještě Frankfurt, Mount Temple, Virginien a Birmu. Zasrchl také Olympic, ale velmi slabě, je tedy ten asi velmi daleko. Rostrom poděkoval s tím, že Gotem asi již brzy stanici vypne a půjde spát. Ano, pane, odpověděl radista, jen si chvíli poslechnu Miss Scott pro případ, že má nějaké čerstvé zprávy o stávce horníků v Anglii. Gotem však zůstal u aparatury ještě dlouho, téměř dvě a půl hodiny. Slyšel, jak Philips usměroval Ivance z Kalifornienu, který jej rušil, potom poslouchal dlouhou sérii burzovních zpráv a soukromých vzkazů a nakonec zprávy z Miss Code. Jen na okamžik, když se už začal pomalu odstrojovat, odložil sluchátka. A právě v tu chvíli Titanic vysílal svoje první volání o pomoc. Gotem však sluchátka ještě jednou nasadil. Vyťukal volací znak Titaniku a hned na to se oznal, ozval signál, vyzývající jej, aby pokračoval. Dobré ráno, starouši, začal v pohobě vysílat Gotem. Víš, že mi Scott má pro tebe vzkazy? Odpověď, kterou na svoji sousedskou depeši radista Karpáty je promptně obdržel, způsobila, že se mu téměř zastavilo srdce a tuška vypadla z ruky. Ve sluchátkách jasně zaznělo tísňové volání CQD a Titanic pokračoval. Připlujte okamžitě, narazili jsme na led. Pozice 41 stupňů, 46 minut severní šířky, 50 stupňů, 14 minut západní délky a znovu se opakovala několikrát tři děsivěznějící písmena CQD. Jenom v kalhotách a košili se Gotem vzvířítil z radiotelegrafické kabiny na můstek a téměř bez dechu sděloval, co právě slyšel, strážnímu důstojníkomi Haroldu Deanovi, prvnímu důstojníkovi Karpátie, který o půlnoci vystřídal Jamesa Biseta. Ten se okamžitě rozeběhl za kapitánem do jeho kajuty. Co se dělo v následujících několika minutách, nelze vylíčit lépe, než učinila ve svých vzpomínkách osoba nejpovolanější, sám kapitán Rostron. Byl jsem okamžitě informován. Je zajímavé, jak se v krizových momentech vtisknou do paměti i nepodstatné věci. Vzpomínám si, že se otevřely dveře v čelní stěně mé kajuty sousedící s mapovnou. Ulehl jsem krátce předtím. Ještě, než jsem, ještě jsem neusnul, ale po jsem si říkal, kdo je u děsa tak drzý, že jde do mé kabiny bez zaklepání. Potom na mne první důstojník vyhrdlil fakta a buďte ujištěni, že jsem se velmi rychle úplně probudil a nemyslel jsem na nic jiného, než jak udělat vše, co bylo v silách Karpátie, aby byla poskytnuta žádaná pomoc. Ta zpráva se mi zdála tak neuvěřitelná, že i když jsem okamžitě vydal rozkazy k otočení lodi, pluli jsme totiž z New Yorku do Gibraltaru a dalších silmovských přístavů, za cím to Titanic nás míjel v západním kurzu, zavolal jsem radiotelegrafistu a ujistil, že nemůže jít o omyl. Jste si jist, že je to Titanic, kdo žádá okamžitou pomoc, otážal se roztrnul téma. Ano, pane, zněla rozhodná odpověď. Radiotelegrafie ještě nebyla na takovém stupni dokonalosti a spolehlivosti jako o řadu, řadu roků později. A tak se kapitán raději ptal znovu. Jste si absolutně jist? Zcela jist, odpověděl radista. Pořádku, pravil kapitán. Řekněte jim, že k ním plujeme tak rychle, jak jen můžeme. Je fascinující skutečností, že kdyby jediný radiotelegrafista který sloužil na polubě Karpátie, nebyl tak zapálen pro svou práci, že zůstával u vysílačky, i když už mohl dávno podle služebního rozpisu odpočívat. Nakonec bylo, by bylo stačilo, kdyby vypnul aparaturu o pouhou minutu dřív. Jména mnoha trosečníků, které Karpátia za pár hodin vylovila z Ledového moře, by rozšířila i tak úděsný seznam mrtvých z Titaniku. Druhého důstojníka čem se Bizeta probudil náhlý ruch. Vyskočil z dužka, rychle se oblékl a spěchal nahoru na mustek. Tam mu první důstojník oznámil. Titanic narazil na ledovec a vysílá nouzové signály. Kapitán Rostron zatím odešel do mapovny s pozicí Titaniku, kterou mu radista předal a blesku rychle určoval současnou pozici Karpátie a vypočítával nový kurz. Zjistil, že Titanic je severozápadně od Karpátie ve vzdálenosti 58 mil. Pak přikázal kormidelníkovi. Kuls 308 stupňů. Kormidelník rozkaz opakoval a začal otáčet kolem. Během pěti minut od přijetí tísňové volání už Karpátia plula na pomoc. Oficiálně měla rychlost 14 uzlů. Tu noc však po tři a půl hodiny dosahovala až sedmnácti uzlů. Od okamžiku, kdy se kapitán Rostron dozvěděl o volání Titaniku, začalo pro něj mnoho hodin nepřetržité činnosti a velkého napětí. Ještě když stál mapovně a určoval pozici lodi, zahlédl, jak přichází bocmanu pomocník se skupinou námořníků umývat paluby. Zavolal ho a přikázal mu, aby běžnou práci odložil a bez hluku připravil ke spuštění všechny záchranné čluny, které Karpatia nese. V námořníkových očích se objevilo překvapení a znepokojení. To je v pořádku, ujistil je kapitán. Plujeme k jiné lodi, která je v nebezpečí. Bylo třeba zařídit tisíc a jednu věc a Rostron začal i hned. Na mustek povolal vrchního strojníka Johnstona. Stručně mu vysvětlil, co se stalo a připomenul, že rozhoduje teď každá minuta. Přikázal mu povolat do strojovny zvláštní směnu, vymáčknout z kotlu každý gram síly, každý ždivec páry využít prostroje a všechny dodávky jinam přerušit, vypnout i topení. Když vrchní strojník odešel, schromáždit svoje muže, jakmile uslyšeli, co se od nich žádá a proč, Okamžitě se pustili do práce, mnozí v takovém spěchu, že se ani nestačili pořádně obléct. Kapitán zavolal prvního důstojníka Dýna, lodního lékaře doktora Franka McGeeha, hospodáře F. Brauna a vrchního stewarda Harryho Haikse. Vrchnímu důstojníku vydal rozkaz vyklonit a připravit ke spuštění záchranné čluny, otevřít všechny dveře v boku lodi, šlo o dveře, ke kterým se v přístavu připojují rodní můstky, a připravit k ním světla, kladky a lana, připravit závěsné sedačky pro vyzvednuší zraněných a nemocných a plátěné vaky pro přenášení dětí, ze všech bočních dveří spustit provazové žebříky a použít i sítí sloužících k naloďování nákladu. Lodní lékař přichystá zásoby posilujících prostředků a potřeb první pomoci, z každé jídelny zřídí ošetřovnu, sám si vezme na starost jídelnu první třídy, italský lékař cestující na lodi jídelnu druhé třídy a maďarský lékař jídelnu třetí třídy. Hospodář s vrchním stevardem a jeho pomocníkem budou přijímat trosečníky a posílat je na ošetření, k občerstvení a postarají se o jejich ubytování. Podle možnosti zaznamenají také jejich jména aby mohla být co nejrychleji ohlášena bezdrátovým telegrafem. Vrchní stevard schromáždí všechny své lidi, včetně personálu kuchyně a bude mít připraven dostatek horké kávy po pracující posádku Karpatie a polévku, kávu, čaj, alkohol a další občerstvení pro trosečníky. U bočních dveří, v salonech a ve společenských místnostech budou přichystány přikrývky. Stevardi dohlédnou, aby cestující třetí třídy zbytečně nevycházeli na paluby a do jídelen, a soustředí je tak, aby bylo uvolněno co nejvíc lůžek pro trosečníky ze třetí třídy. Samozřejmě ze třetí třídy Titaniku. K uložení dalších poslouží kuřácký salon, hala a knihovna. První důstojník přichystá na pravoboku i levoboku barely s olejem, pro případ, že by bylo třeba sklidnit mořskou hladinu při naloďování trosečníků. Kapitán Rostron upozorňoval, že budou muset možná převzít více než 2000 lidí. Současně vydal celé posádce příkaz provádět všechny práce pokud možno tiše a udržovat naprostou kázeň. Naštěstí byla noc a všichni cestující Karpatie byli v kabinách. Rostron však přesto nařídil, aby pokud některý z nich vyjde a začne se vyptávat, byl zdvořile, ale rozhodně požádán, aby se vrátil do své kabiny a tam zůstal. Posádku Karpatie čekala obrovská práce, kterou musela zvládnout v co nejkračším čase. Důstojníci a vedoucí jednotlivých lodních oddělení se proto okamžitě odebrali ke svým lidem a začali plnit kapitánovi rozkazy. Zpočátku nebylo mnoha členům posádky jasné, co se vlastně stalo, proč se vyvíjí najednou uprostřed noči tak horečná činnost. Například Stevanda Roberta H. Volgana probodil z hlubokého spánku nějaký hlas, přikazující mu, aby vstál a oblékl se. V polotně si šel hovor svých spolunocnežníků a zvuky prozrazující, že i oni se ve spěchu oblékají. Když se zeptal, co se děje, dostalo se mu od jednoho z nich odpovědi – že Karpatia narazila na ledovec. Wogen vyhlédl kulatým oknem na Černomorskou hladinu a viděl, jak podél boku lodi víří a ubíhá dozadu spěněná voda. Neklamné znamení toho, že plují vysokou rychlostí. Bylo tedy jasné, že loď musí být v pořádku. Ale důvod náhlého probuzení a neobvyklé aktivity na všech stranách, mu zůstával zatím neznámý. Když Wogen došel s ostatními stevardy na panovu, dostal za úkol připravit deky a připilivky, v jídelně první třídy, srovnat stoly a židle, udělat místo pro improvizovaná lůžka a přichystat k občerstvení zásobu nápojů, včetně alkoholu. Ani on, ani ostatní však pořád ještě nevěděli, proč to všechno. Až ve čtvrt na dvě ráno, přišel vrchní stevan Lius, všechny schromáždil a sdělil jim, že Titanic najel na ledovou horu a že se potápí a Karpátia mu spěchá na pomoc. Současně je požádal, aby za této mimořádné situace každý splnil svoji povinnost, jak to žádá zákon moře a čest anglického námořníka. Poté se všichni vrátili k horečné práci. Přes všechna tato opatření se přece jen nepodařilo před některými cestujícími utajit dramatickou změnu v dosud naprosto klidném průběhu plavby. Reakce byly různé, závislé na mentalitě a stupni znepokojení jednotlivých osob. Anu Petersonovou, která ještě nespala, překvapilo, že v tuto dobu, kdy obvykle již po celé lodi bývají zhasnuta světla, se náhle všude rozsvítila. Ani Krejnové, která též byla ještě z úru a zřejmě měla mimořádně citlivý nos, neuniklo, že zavanula vůně vařící se kávy, což v jednu hodinu v noci bylo neobvyklé. Po půlnoci zpravidla už dávno veškerá činnost v lodní kuchyni ustala. Obě ženy se sice podivily, ale tím pro ně celá záležitost skončila. Cestujícího Howarda M. Čepina však jeho zjištění znepokojilo. Ležel v kabině na polubě A na horní palubě, palandě, těsně pod člunovou palubou. Den předtím naprosto zřetelně zaznamenal manipulaci se záchaným člunem, když byla zajišťována závěsná lana kladek. Nyní jej probudili zvuky, které si po chvíli sousedění vyložil zcela jednoznačně. Někdo uvolňuje zabezpečovací držáky člunu. Čepin nabil přesvědčení, že něco není v pořádku, když se uprostřed noci připravují ke spuštění záchranné čluny. Zřejmě největší aktivitu podnicenou zvědavostí a posléze obavami projevili cestující první třídy manželé Ogdenovi. Paní Ogdenovou probudil nezvyklý ruch ozývající se z člunové paluby zatřásla spícím manželem a když se probral, vyzvala ho, aby poslouchal, že se nahoře něco děje. Louis Ogden reagoval způsobem odpovídajícím jeho momentálnímu rozpoložení. Manžel se doporučil, aby neměla žádné obavy a klidně spala dál. Ovšem neuspěl. Otevři dveře a podívej se, co se stalo, dostal příkaz. Nezbylo, než uposlechnout. Na chodbě stál Stevard. A Ogden se odázal, co má ten hluz znamenat. Nic se neděje, pane, nahoře připravují čuny, zněla odpověď. Proč? Vyzvídal dál Louis Ogden. To vám nemohu říci, pane, ukončil Stewart debatu. S tímto vysvětlením, které nevysvětlovalo vůbec nic, se Ogden vrátil do kabiny. Manželku samozřejmě neuklidnil, dál naslouchala a přes všechnu snahu posádky chovat se co nejtišeji, došla k závěru, že se připravuje spuštění záchranných člunů. Za pár minut musel na její požádání Louis Ogden znovu z kabiny, aby zjistil něco víc. Tentokrát zahlédl lodního lékaře doktora Megia. Co máme za potíže? zeptal se. Žádné potíže. Prosím, vraťte se do kabiny. Je to kapitánův rozkaz. Striktně reagoval lékař. Když Louis Ogden sdělil manželce výsledek svého snažení, po krátkém rozhovoru už byli oba nezvratně přesvědčeni, že se stalo něco vážného. Začali se proto oblékat. Neúnavná paní Ogdenová vyslala svého muže na výzvědy po tři A znovu se střetl s doktorem Megiem. Ten jej tentokrát vůbec nepustil ke slovu a přikázal mu vrátit se do kabiny a neopouštět ji, dokud kapitán nevydá další pokyny. Louis Ogden se nedal odbít, a to, že manželé Ogdenovi byli s kapitánem Rostronem v přátelských stazích, lékaře přimělo, že mu nakonec řekl pravdu. Plujeme k Titaniku. Je ve velkých potížích, pravil. A nemá těžkosti naše loď? Otázal se nedůvěřivý cestující. Ne, pane. Titanik narazil na ledovec, vysvětlil lékař a víc už nehodlal ztrácet čas. V tom okamžiku však Louis Ogden zahledl hlouček stevardů, přenášející přikrývky a polštáře k lodním můstkům, což jej přímo poplašilo. Po návratu do kabiny rychle s manželkou rozebral situaci a došli k závěru, že na Karpatí pravděpodobně vypukl požár a spěchá vyhledat pomoc pro toto patrné zvýšení vibrací a daleko hlasitějších odstrojů. strojů. Verzi o tom, že Titanic má problémy, oba manželé zavrhli jako nesmysl. Lékař se je snažil jenom uchlácholit. Musí se teď o sebe postarat sami, a především nezůstat uzavření v kabině. Přes veškerou bdělost posádky se manželům Ogdenovým podařilo proklouznout na palubu a pod kříp příkrovem tmy se tam ukrýt na jednom z opuštěných míst. Brzy zjistili, že nejsou sami, kdo opustil kabinu. Zadařilo se to i několika jiným cestujícím. A všichni společně se teď jednak snažili, aby je nikdo z posádky neobjevil, a jednak se dohadovali, co se to vlastně děje. Optat se nikoho nemohli a tak zůstali ve svém nepohodlném a studném úkrytu až do rozednění, kdy vše konečně pochopili. Kapitán Rostron zatím učinil všechna potřebná organizační opatření k přijetí, jak předpokládal, více než dvou tisíc rozečníků a mohl se vrátit na můstek a soustředit se na své povinnosti navigátora. Loď stále zvyšovala rychlost ze čtrnácti, to bylo patnáct, zakrátko šestnáct, šestnáct a půl a nakonec neuvěřitelných 17 tuzů. Přešel na pravou stranu můstku a zavolal druhého důstojníka, Jamesa Bizeta. Zůstaňte zde, pravil mu, a pozorně pátrejte po světlech a světelných signálech a také po ledu. Na této klidné hladině nemá význam vyhlížet bílou pěnu u paty ledovců. Ale sledujte odraz světla hvězd na jejich vrchole. Do ledového pole se dostaneme ve tři hodiny ráno a nebo možná ještě dřív. Další hlídky budou umístěny na přídi ve vraním nízdě a na levém křídle můstku. Ale já spolehám na vás, že s vašima dobrýma očima a s boží pomocí zahlédneme všechno natolik čas, abychom se mohli vyhnout. Věnujte tomu všechnu svou pozornost. Ano, pane. Odpovědnost, která v o něch hodinách spočívala na kapitánu Rostronovi, byla obrovská. Sám o tom po letech napsal. Příkrov noci zvyšoval riziko, které jsme museli postoupit. Když jsme se hnali tmou k nebezpečím ledovcům a stáli na můstku s napjatými zraky, byl jsem si plně vědom toho, jakému nebezpečí jsou loď i cestující vystaveni. Mohu nyní říci, že pokud se týkalo ledu, bylo léto onoho roku fenomenální. Titanic plul po správné trase. Je pravda, že na této trase bylo možno občas zahlednout led, ale ta noc se svou výjimečností vrila do paměti všem. Po dvě letní sezóny předtím bylo daleko na severu neobvykle teplo. Ostrovy ledu se uvolnili od kontinentu a byly unášeni k jihu. Jejich obrovským zbytkům trvalo dva roky, než se dostali tak daleko na jich. A po rozednění jsme překvapeně zírali na obrovské ledové hory a kusy ledové tříště obklopující nás ze všech stran, kam až oko dohlédlo. Do této oblasti nebezpečí jsme vedli Karpaty s každým nervem napjatým od neustálého vylížení ledu. Jednou jsem uviděl zcela blízko velký kus tyčící se k Zahledl jsem jej proto, že se na jeho povrchu odrazilo světlo hvězd. slabouký varující paprsek, který nám umožnil let bezpečně minout. Kdyby jen taková nějaká přátelsky nakloněná hvězda vrhla trochu světla do očí hlídek na Titaniku. Bohužel nestalo se tak. V jednu hodinu deset minut přišel na můstek kralista Harold Kotem a hlásil, že zachytil depesy vysílanou Titanikem jeho sesterské lodi Olympik. Zněla. Mějte připravený čluny, jedeme rychle dolů po přídi. Čtyři minuty na to se Titanic ozval znova. Potápíme se po přídi. Potom radista Titanicoval Karpaty a tázal se, za jak dlouho může dorazit. Kotem znovu běžel na můstek. Řekněte asi za čtyři hodiny, instruoval jej kapitán Rostrom, který v tu chvíli ještě nemohl přesně odhadnout, jakého výkanu jsou stroje jeho lodi při maximální zátěži schopní. Schopni. A informujte je dodal, že máme všechny záchranné členy v pohotovosti a učinili jsme všechna opatření k přijetí trosečníků. Poslední signál od Jika Philipse přijal radista kotem v jednu hodinu 45 minut. Oznamoval, že voda vniká do strojovny. Pak už se Titanic neozval. Na muzku Karpatie začal nabla, narůstat neblahý a tíživý pocit blížící se velké tragédie.